SPI uvádí. Superhrdina. Zastavte! Zastavte ten autobus! Příběh mého života není pro slabé povahy, ale jako v každém příběhu, který stojí za vyprávění, v něm jde o jednu dívku. Ne, o tuhle ne. Myslím, že tohle dívka není. Ne, je o téhle dívce. Jill Johnsonové. Od první chvíle, co jsem ji viděl, jsem do ní zamilovaný, ale ona ani neví, že existuje. Ahoj, Riku! Hej, pojď sem, kámo! Držím ti tady místo. Zavolám ti zpátky, čau. Jak je, vole? Ahoj, Trey. Jsem nadšenej z tohohle školního výletu. Uvidíme pár pořádných technických pecek. O tomhle tady mluvím. Máš u sebe nějaký baterky, tuškový? Mám v batohu novej sendvič od Sony, má Wi-Fi. Hej! No to radši zapomeň, brácho. Hele, něco ti ukážu. Ani se na tebe nepodívá. Kdybych jí jen mohl říct, co k ní cítí. Hele, Riku, už jsem ti to říkal, k Jill se nikdy nedostaneš, jasný? Vážně, ta chodí jenom s partou oblíbených a nikdo si nezačíná s někým mimo svůj partu, kámo. Tyhle řeči o partách nejsou pravda. To teda jo? Koukni se kolem, Riku. Máš tu sportáky, šprty, emáky, hobity, italskou partu, sexuální predátory. A pak jsou tu Rikobijci. Kdo? Jsou noví. Aha. Ale co na tom? Máme vlastní partu, ty a já. Díky, Trey, jsi fakt kámoš. Berete mě? Ne! No tak. Hej, jsme tu jen my dva, baby. My dva proti celému světu. Dneska vypadáš dost dobře. Jo, chci ti ukázat něco hustýho, co jsem si stáhnul. Já jsem doktor Stram, šéf výzkumného oddělení, kde tvoříme budoucnost už dnes. A teď bych vám rád ukázal náš korunní šperk. Naši laboratoř genetického výzkumu zvířat. Jen do toho, prohlédněte si. Všechna naše zvířata jsou geneticky upravená a každé z nich má výjimečné schopnosti.
Naše Ty jsi ale fešák. Ahoj, fešáku. Ahoj. Ahoj. Je překrásný, viď? Ano, to je. Já si ho vyfotím pro školní noviny. Naše pravidla. Nekrmte zvířata a prosím žádné focení s bleskem. Některá z našich geneticky upravených zvířat jsou trochu citlivá na svět. Odletěl pryč. Co to má být z Rudo? Nech toho, Lenci, nech ho být. To tedy ne. Máš nějaký problém, Lenci? Ne, žádný problém, strýčku Lou. Pane Lendersi, studenti, tohle je Lou Landers, vědec, vizionář a prezident Amalgamated. No, teď už jsem jenom biznismen. Budoucnost vědy čeká teď na vás, na všechny. Prosím, věnujte se prohlídce. Jste v pořádku? Ano, to je zdravě vykašlaná krev. Rick Riker? Nejsi snad syn Blaina a Julie Rikerových, co? Jsem. Dobří lidé. Jak se mají? Zemřeli násilnou smrtí před 9 lety. A jinak vše v pořádku. Ano, děkuji. Žiju u své tety a strýce. No, zdá se, že jablko nepadlo daleko od stromu. Doufejme, že nám také nezemřeš násilnou smrtí. To máš za to, že jsi ze mě udělal blbce. Příště ti ublížím. Naše práce s těmito zvířaty nám pomohla vyvinout nová antibiotika, pokročilé pesticidy a silný nový feromon, který nutí zvířata k páření jménem H2O9. Vzbuzuje silnou sexuální přitažlivost. Jediná kapka stačí, aby vzrušila jakékoliv zvíře. Plánujeme ho využít k množení ohrožených druhů, ale to je všechno zatím jen začátcí. Mnohem slibnější výzkum je u těchto vážek. Například povrch těla této vážky tvoří pancíř podobný vnější kostře a tento druh vážky má obrovskou sílu při své velikosti. Zvedne tisícinásobek vlastní váhy. A tady jsme vstříkli DNA ze všech 3 druhů do 7 nových geneticky vylepšených supervážek. Ale je jich tam jenom 6. No, jedna chybící vážka mě tak moc netrápí. Minulý měsíc mi uteklo 6. A v téhle oblasti chováme naše stáda. Ty mu vůbec nepomůžeš? Hned jak to pošlu na YouTube. Chápu. Ach, ano, rozumím vám. Ano, děkuji za zavolání. To byla ředitelka. Rick se ztratil na školním výletě. Přestože má tvoji skvělou výchovu, má pořád tolik problémů. Proč myslíš, že to tak je, Alberte? To nemám tušení, Lucille. Naučil jsem ho vše, co vím o tom, jak být mužem. A ty jsi moc dobrým mužem, i po všech těch letech od svatby. Pořád je to jako poprvé. Jsi jen trochu starší. Ty máš bílé vlasy. Ty máš sraštělý nohy. Trvá ti hodinu, než se vyčůráš. Tvý stehna jsou jako rozměklej sejra, co někdo hodil na horký chodník. A ty jsi měl vždycky trošku malý penis. No, co na tom záleží, když miluješ? Riku! Konečně už jsi doma. Je tak pozdě. To je dost, že jsi přišel domů. Ráno si můžeš přispat, ale nezapomeň nakrmit rybičku. Hodnej kluk. Já ti nevím. Dneska se mi na tom klukovi něco nějak nezdá. Do zpívání. Já si s ním promluvím. Těžký den, co? No, nebudu ti lhát.
Puberta je těžká doba v životě mladého muže, víš. Tahle kniha ti to možná vysvětlí. Počkej. Náhle změny nálad, zadržování tekutin, jednou měsíčně budeš krvácet z vagíny. To bude asi špatná kniha. Ale důležité je, že jsi teď na prahu dospělosti. Tu máš. Napiš se. Rituály mužství. Dneska si dáš svoje první pivo a zítra tě obřežeme. Ztrácím trpělivost, doktore Strame. Prosím, pane, kdybyste mohl počkat jen pár minut. Čekal jsem na toho egomaniaka už dost dlouho, můj čas je cenný. Ne tak cenný jako můj, pane Carlos, ne? Víte, trpím smrtelnou chorobou. Bojuji s ní už léta. Ta nemoc zničila mé orgány. V tuto chvíli mi zbývá hodina života. Byli ve slevě. Pánové, pokud jste připraveni, dovolte mi, ukážu vám budoucnost. Strame. Tamhle, no, přehoďte přes. Co to má k čertu být? Vynález, děkuju, co nejenže zachrání můj život, ale i život téhle společnosti. Až příliš dlouho jsme sbírali zisky z prášků a injekcí. Ale skutečný průlom je totální léčba. Přístroj, který změní DNA a navrátí tělu zdraví. Vy jste blázen. Ne, bláznivé je slyšet hlasy, mluvit s kočkama, chodit s Pólou Abdulovou. Nejsem blázen, jsem vizionář. Pane, přístroj nebyl dosud plně vyzkoušen, jestli se něco pokazí... Pusťte už ten stroj! Úroveň plazmy stálá, genetická modifikace na optimální úrovni. Pane, jádro se přehřívá. Musíme to zastavit. Zabralo to? Je mi moc líto. Ale. Chci, abyste věděli, jaká radost to bude vést tuhle společnost, aniž byste nám stál v cestě. Pusťte mě. Pánové, myslím, že přišla chvíle pro personální změny. Jak dlouho jsem spal? 5 dní. Bolí mě hlava, mám rýmu, chci zjistit, co se děje s Britmi. Kousl mě hmyz. Ne. Ano. Já nelžu. Tak jo, jsem paněc. Počkej. Tati.
Myslel jsem, že budeš žít věčně. Snídaně, Riku. Hned jsem dole! Kdybyste mi mohli věnovat pozornost. Chci vám oznámit, že máme jako čestného porotce jednoho z předních vědců světa. Je to hostující profesor na univerzitě v Empire City, kde pracuje se vzácným prvkem ceryliem. Mám to potěšení představit vám doktora Stephena Hawkinga. Děkuji vám za vřelé přijetí. Trpím chorobou, která mě paralyzovala, nemohu chodit a hovořím skrze tento počítač. Ale nejsem deprimovaný, protože mám dar poznání. To je lež. Myslím na sebevraždu každý den, ale vy byste se měli ze svého života radovat. Můžete chodit, mluvit, utřít si vlastní zadek a taky tu je sex. Já neměl sex už léta. Moje ošetřovatelka je lesbička, ale ne toho sexy typu. Hele, chcete si někdo šlehnout? Mám s sebou trochu hašiše. Ten bílej kluk s dredama ví, o čem mluvím. Vidím někde zájem? Mám tu tvrďáka pro všechny dírky. Dáte si? Dáte si? Zraby. Doktore Hawkingu, jsem vaše obdivovatelka. Chtěla bych vám ukázat svůj projekt o supernovách. Máte úžasnou práci v astronomii před sebou. Počkej, kde je Saturn? Nechci ztratit kulečníkovou kouli. Tady je. Skvělý reflexy. Já. Máš moc mužné ruce. Ty taky. Půjdu si najít místo pro svůj projekt. Jo, jasně. Dívej se, kam jdeš, zpomalený kreténe. Děkni, pitomče. Řekni, co k ní cítíš. No? To byl on! Já tě zabiju. Dovrať mu to! Lenci, nech toho! Neboj se ho, Lenci! Dej mu, dej mu, dej mu. No! Dělej! Paráda! Dobré! Nech mě!
Do prdele. Jak si to? Neuvěřitelné, ty si té paní zachránil život. Úžasné. Jo, kdybych jí neodstrčil z cesty, tak by zahynula. Můžeš být na sebe opravdu pyšný. Vždyť si vlastně hrdina. Omluvte mě. Jo, je to. Jsi hodný, že jsi mi pomohl, Trey. To nic. Stejně čekám na Ricka, tak... Bože, jak jsi to udělal? Je to lehčí, než se zdá. Ne, to bych neřekl. Co kdyby jsi mi řekl, co se tu děje? Dobře, no, něco se stalo. Ale musí to zůstat tajemství. Já myslím, že mám super schopnosti. A tomu nemůžu věřit. Dobře. A co tohle? Pražci, kolikrát budeš chtít? Vsadím se o 100 babek, že se netrefíš. Snadný prachy. Co jiného umíš? No já nevím, já kousla mě váška. Některé vášky mají obrněné tělo. Možná, že i moje kůže je. No, ještě, že to vyšlo. Takže ty máš super schopnosti. Mohli bychom být tým, budeme mít slávu, prachy. Nezapomeň na děvky. Nebude žádná sláva a nebudou žádný děvky. Jasný? Já jsem se o tohle neprosil. Já chci být jako všichni ostatní. To není to, co od tebe chtěli tví rodiče. Ty nejsi můj otec. Ale mám tě rád jako tvůj otec. Věřím v tebe jako tvůj otec. Spal jsem s tvou matkou stejně jako tvůj otec. Ty mě nikdy nepochopíš. Nikdy. To není to, co od tebe chtěli tví rodiče. Tak skvělé vystoupení. No, Riku, líbilo se ti v opeře? Synu, něco tě trápí? Je to tak nefér. Oni nemají nic. Proč my máme 2 miliardy dolarů? Tvůj dědeček nám odkázal 3 miliardy, ale já udělal špatné investice. S tím si nemusíš lámat hlavu. Ale já to chci všechno změnit. A taky změníš. 5 generací Rikerů pracovalo, aby tohle město mohlo vzkvétat. Jednoho dne, Riku, budou lidé čekat, že budeš hrdinou. Až ten den přijde. Budeš připravený? Dej sem peněženku! Tohle taky! Ne! Lidé budou čekat, že ty budeš hrdinou. Až ten den přijde. Budeš připravený? Riku! Riku, prosím tě! Tati, co ti je? Ach, Riku,
Já umírám. Ne. Neboj se, můj bratr Albert si tě vezme k sobě. Riku, peníze jsou teď všechny tvoje. Prodej akcie malé společnosti jménem Google je bezcenná. Hodně investuj do Enronu, Riku. Riku, něco pro tebe mám. Sáhni mi do kapsy. To je druhé kapsy. Ten prsten patřil mému otci a před ním jeho otci. Zasluž si ho, Riku. Buď hrdina. Dostuj osudu. Tati! Nejsem žádný superhrdina. Jsem nula. Au! Jsi v pořádku? Co, ty jsi to slyšel? Seš jenom nevděčná malá kurva, stejně jako tvoje matka. Kdo to byl? Moje matka. Poslyš to, co se stalo dneska ráno ve škole. Pěkně s nás vyděsil. Prožívám ty těžké chvíle. Já taky. Mí rodiče chtějí, abych šla na vysokou, ale já chci být tanečnice. Já ti věřím. Ty to myslíš vážně, viď? To samé nemůžu říct o Lencovi. Já nevím, je ten pravý? Nebo s ním chodím, abych se vzbouřila proti otci? Nechce mě vidět s žádným klukem, proto jsem dal ten elektrický plot. No, uvidíme. Člověk osudu neuteče, ne? Jasně. Jill, tak pojď. Pěkný auto. Třeba mě jednoho dne svezeš ty ve svém autě. Jo, určitě. Ahoj. Ptáčci lásky. Riku, tady je profesor Xavier. Tvé schopnosti sílí, ale ty je neumíš ovládat. Je důležité, aby ses stal hrdinou. Nauč se létat. A taky zadek, protože řepěla na skleněném stole. 2 holky. 1 sklenice. Teď víš, co máš dělat. Nemělo by to trvat dlouho. No, tak já počkám tady venku. Prohlédl jsem si vaši žádost o půjčku, pane Rikere, ale bez práce, bez úvěrové historie vám bohužel musím říct ne. Ale co tohle? Z minulého měsíce. Tahle nová kampaně je velice populární. Podívejte, potřebuju koupit auto. Jste ten nejhorší uchazeč, co jsme kdy měli. Díky za půjčku, pane Tomse. Je to hodný chlapec. Musí být cesta, jak mu pomoci. Madam, to, že mě pod stolem hladíte v rozkroku, nezmění můj názor. Já vás nehladím v rozkroku. Vážně to auto potřebuju. Já bych řekl, že to není můj problém. Ani hnout! Všichni zůstaňte na místech! Nehejbejte se! K zemi! Dělej, ženská! Slyšela jste mě? No tak, jděte sebou! Rychle! Hej! Udělal jsem stejnou chybu, když jsem kázal. Díky! Vy idiote! Nechal jste ho utéct s našimi penězi! Já bych řekl, že to není můj problém. Slyšela jsem se. Puste mě! Puste mě! Díky bohu, já myslel, že se stalo něco hroznýho. Ten postřelený dědek leží vedle. Stričko, Alberte! Snaž se dýchat. Já nemůžu, klečíš mi na koulích. Promiň.
Riku, poslouchej. S velkými schopnostmi přichází... Velká odpovědnost? Já chtěl říct jen ženský, ale jestli chceš zůstat paní do konce života... Stričko Alberte! Výborně. Pane Landrasi? Ach, ne! Kam s ní? Kam s ní? Kam s ní? Basta! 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 Dobrý, přijdu pozdějc. Jill. Přišla jsem, jakmile mi to řekli. Kde je Lucille? Je doma silně uspaná. Koukala 3 hodiny na ženský basketbal. Je to moje vina. Riku, byla to ozbrojená loupež. Nemohl si nic dělat. Mohl jsem vraha zastavit, než střelil na strýčka. Takže máš na rukou krev. Ale to není důležité. Teď záleží na tom, že jsi tu s ním. Rick Riker? Ano? Doktor Whitney. Udělal jsem testy a myslím, že mám špatné zprávy. Oč jde? Mám předmět v konečníku. To byla noc. Takže, co vás sem přivádí? Můj strýček. Vás přivedl? Ne, on je těžce raněný. To by neměl řídit. Teď, když mě omluvíte, musím provést vyšetření prsu. Doktore, prosím, přežije to můj strýček. Jak to mám vědět? Musím se podívat. Těžko říct. Jo, hluboké koma. Dostane se z toho? Osobně nesázím, ale kdybyste chtěl vsadit, řekl bych do týdne tuhej. Ach, můj bože! To je v pořádku, normální emocionální reakce, ale tohle by vám mělo ulevit. Hned to bude, ani to nebolí. To je vaše ruka. Ano, já vím. Napřed mý rodiče a teď tohle. Já jsem úplně k ničemu. Ano, tvůj život by tomu nasvědčoval, ale tvůj strýček ti věřil a já také. Není pozdě stát se mužem, jakým jsi měl být. Riku. Riku. Nazdar, Riku. Kdo jste a odkud znáte mé jméno? Jsem věštec. Dokažte to. Mysli na jakékoliv číslo mezi 1 a milionem a já ti řeknu, které to je. 9. Ne, nahlas, pitomče! Pojď za mnou. Parchante blbej. Mé jméno je profesor Xavier a tohle je moje škola. Otevřel jsem ji, abych pomáhal lidem se zvláštními schopnostmi, jako máš ty. Naši studenti se učí ovládat své neuvěřitelné nadání a používat je ku prospěchu obecného blaha. Máme tu děti, které umí procházet zdí. Máme tu děti, které si myslí, že umí procházet zdí. Některé tváře mohou být známé, jako Wolverine. O jiných mutantech si nejspíš ani nevěděl, že existují, jako Kejchal. Většina ze studentů se svými schopnostmi narodila, jiní jako ty je získali později v životě. No, je to... Ano, je. Když přišel do téhle školy, vážil 60 kg. Když si vezmeš steroidy, dokážeš cokoliv. Měl bys těch prášků nechat, Barry! Proč jste mě sem přivedl? Protože máš potenciál být tím nejlepším. Neumím ani lítat. Jakmile pochopíš pravou podstatu hrdinství, tak vzlétneš. Ale napřed tě musím naučit tajemství, jak být superhrdinou. Ahoj, bouře. Vypadáš, že si trochu přibrala. Profesore, jaké je to tajemství? No, víš... Xaviere? A sakra. No,
Vysvětlíš mi, proč jsem jí našla schovanou ve tvý skříni? Ale pusinko, já nikoho nevidím. Ale tak nevidíš? Neviditelná dívka? Zdá se, že není neviditelná dost. Kdyby ses uměla postarat o svýho chlapa, tak se to nestalo. To neuměla. Ta mrcha je děsná, budu si tě muset podat. Takový věci mi říkáte, nebudeš, já ti... Já ti ukážu, co umím. To ne! Už tě mám! Já! Tak co ty na to, ty neviděvko? Kašlu na to, já mizím. Teda bude mi chybět. V posteli byla jak ďábel. Kousala, škrábala, funěla, něco neuvěřitelného. To jsem nebyla já, pitomče. Pojď sem, Punčo. Ani jsem nevěděl, že má psa. Stejně to byl nejlepší sex, co jsem kdy měl. Jak jsi mi to mohl udělat? Tvým dětem, tvému novorozenému dítěti. Jak mám vědět, že je to dítě vůbec moje? Protože umí tohle. Ach jo. Teď se nikdy nedozvím tajemství, jak se stát superhrdinou. Chceš znát to tajemství? Pojď blíž. Ušij si kostým, kreténe! To mě podrž, rok od roku jsou čím dál tím blbější. Kostým. Riku, ty jsi... No tohle... Sakra! O, kámo, ty jsi superhrdina, vole! Haha, dobrá maska. Jak v tom ale dejcháš? Co to děláš za zvuky? Máš tam nějaký otvor na vzduch, ne? Páni, to je něco. Ten materiál je průhledný, abys viděl, ne? Jo, já ti něco povím, Riku, je to dobrý. Dostal si mě, to fakt čumím. Hele, to je moje místo. Sedíš na mým chrliči, vypadni. Cože? Co tady vůbec děláš? Dívám se soustředěně na město. A dřepím přitom. No, to tady dělám já, takže když nechceš uhnout, tak se tam musíme vejít oba. Tak jo, fajn. Já teda většinou dřepím vepředu, takže kdyby... Dobře, já tě Ne, obejdu. počkej, otoč se, takhle. Počkej. To je ono, tak... Hej, tak, jo. Jsi v pořádku, dobrý. omlouvám se. Takhle tu sedět nemůžu. Jo, já taky ne. Jak se jmenuješ? Lidská pochodeň. Já Váška. Jaký máš schopnosti? Moje schopnosti? Ustup kousek. Aha. Plamení! Vždyť hořím! Přines deku nebo něco! Zatraceně! To nepomáhá! Zkus hasičák! Ty idiote, přestaň! Co to děláš? Promiň, moje chyba. Riku, jakmile pochopíš pravou podstatu hrdinství, tak budeš létat. Sakra. Tenhle ten Váška. Vždyť není žádný hrdina. Není to... Já jsem... On neumí ani lítat. Váška neumí lítat. Já umím lítat. Já umím lítat. Právě jsme se dozvěděli, že Tom Cruise je mrtev. Nejmocnější muž světa. Mám pocit, že byste s tím nesouhlasili, co? Strame, máte výsledky mých testů?
Ano, pane. To, co děláte svým obětem, vás omlazuje, ale jen na 24 hodin. Co kdybych zabil 28 lidí najednou? Nedalo by mi to měsíc života? Kdyby to byl únor, ano. A kdyby vaše buňky dokázaly absorbovat tu energii najednou, ale to nejde. Obávám se, že musíte zabít každý den, abyste ten den přežil. Nechci být otrok tyranie času. Musí tu být nějaké řešení. Žádné není. Pokud nezískáte nějaké cerilium, pak byste mohl vybudovat přístroj, který by byl dost silný, aby zabil tisíce lidí a zvýšil vaši buněčnou kapacitu. Strame, vy jste genius. Wikipédie. Ale to není důležité. Důležité je, že nemáte žádné cerilium. Kromě toho je to nemorální. Takové věci neděláme. Jsme farmaceutická firma. Počkejte chvilku. Podívejte. Hawkingova laboratoř je na katedře fyziky. Stačí tam zajít. Vy chcete ukrást cerilium? Ne. Já ne. Já jsem zákonu dbalý občan, ale možná je někdo uvnitř mě. Někdo nespoutaný vládou zákona. Někdo, kdo chce za každou cenu přežít! Mám sklo v oku, sakra! Bolí to? Jo, bolí to. No, měl byste to roztáhnout 2 prsty. Otlačte víčka 2 prsty. Dvěma prsty? To je ono. A otočte oční bulvou, otočte s ní a Já zatlačte. s ní točím. Vytáhněte to jiným kouskem skla. Zbláznil jste se snad? Přinesu pinzetu. Přečtěte si o vážce. Největší hrdina světa, nejnovější zprávy. Ne, ty budeš poslouchat mě. Chci mít tu reportáž na stole, nebo máš padáka. Kdo jste sakra vy? Říkal jsem si, jestli nemáte volné Místo? Jak se opovažete sem přijít a říkat si o místo? Já jsem tu šéfredaktor, znám starostu Benátek, hamburgery vidí do budoucnosti. Rousí Omlouvám se vám, sdílíme budovu s psychiatrií. Špatné zprávy, žádné štěstí s fotkami Vášky. Sakra, měli být zítra na titulu. A co tyhle? Páni, je to skoro jako byste byl vy ta Váška. Ne, vidíte? Podívejte. Tak tomu říkám fotka. Máme zprávu z vysílačky policejní akce na Empíreské univerzitě. Potřebujeme fotky. Hochu, chci, aby... Kam zmizel? Mluví k vám šéf policie. Obklíčili jsme budovu. Viděte s rukama nad hlavou. Co je sakra tohle? Já jsem hodinář a váš čas vypršel. Je po všem, hodináři. Ne, Váško. Právě to začalo! Odpor nemá smysl! Budu s tebou bojovat do posledního dechu! Tak jako písek času jsem neústupný a neoblomný! Zlo nikdy nezvítězí, hodináři! Zaplatíš za své zločiny a spravedlnost bude... Stop! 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 Jsi v pořádku? Titanové ostří projde i diamantem. Diamanty jsem si dneska nevzal. Rád bych se chvíli zdržel, Váško.
ale prostě už nemám čas. Ať je ta váška kdokoliv, je v tom až po uši. Nepotřebujeme takzvané superhrdiny. Co Empire City potřebuje, je víc poldů. A prsatic. Titanový ostří. Někdo našel tvoji slabou stránku. To není má slabá stránka. Promiň, já zapomněl. Tvá slabost je, že neumíš lítat. Kdybys měl parťáka. Nepotřebuju pomoc. Vystačím si úplně sám. Ona pro tebe hodně znamená, že mám pravdu. Co? Ne, já... Teda, chodí už s někým jiným. Možná, že je to tak lepší. A mohlo by to být nebezpečné být přítelkyní opravdového Vášky. Nevím, co mám dělat, teto Lucille. Miluju ji. Jak chceš. Ale pamatuj, aby se dostali k tobě, zaútočí tví nepřátelé na lidi, na kterých ti záleží nejvíc. Dej pozor, abys neublížil těm, které máš nejvíc rád. A ohol se v rozkroku nikdo nedělá rád orál v chlupatém roští. Ne? Jill? Riku? Slyšel jsem, že se ucházíš o roli, tak... Ty jsou krásné. Páni, ty jsi taková opora. Proč nemůže být Lens víc jako ty? Máš něco, co mi nechceš říct, že? Něco tajného. Něco uzamčeného hluboko uvnitř. Bylo to na táboře, měli jsme společný sprchy, já zakopl omejdlo a ten kluk... Ne. Já myslím tady. No, já jsem... Udržuj svou totožnost v tajnosti, Riku. Kámo, ty jsi fakt superhrdina, vole! Jednou za měsíc budeš krvácet z vagíny. Já... Nic. Nic. Měla bych jít. Jsi dobrý kamarád. Koukni na ní. Je pajatočka. No, sakra. Tak co, jdeme na věc? Kam jdeš, puso? Co? Dáme si to? Chceš? Tam tady nehoď. Pěkná blondýnečka. Pojď sem, pojď Počkej. Kde jsi? Za tebou. Zachránil jsi mi život. Můžu ti nějak poděkovat? Běž. Buď hrdina. Tak jo.
Zdá se, že plánujete masovou vraždu. Potřebujete pomoc. Pitomá sponka. Jsem tak ráda, že ty a tvůj přítel trávíte díku vzdání s námi. Ale jistě, Lucille. V takových časech potřebujete podporu. Ano, chybí mi, že každé ráno nevidím svého Alberta. To víš, 50 let manželství vytvoří pořádné pouto. Kéž bych to také zažila. Však zažiješ. Jen musíš následovat své srdce. To je to. Nevím, jestli to umím. Jill, když nedokážeš věřit sobě, tak komu tedy? Já vím. Ale co když mi srdce říká, abych byla s někým, s kým být nemůžu? Není to jen tak někdo. Nechme toho. Řeknete si, že jsem blázen. Ale to ne. Mně můžeš říct všechno. Já umím dobře udržet tajemství. Řeknete si, že je to nesmysl, ale je to váš... Otevřu. Běž. Ahoj, koti. Zapomněl jsem ti říct, pozval jsem taky strejdu. Tvého strýčka? A co? Vyndej další talíř. Ale já přece... Slečno, prosím, omluvte chování mého synovce. Děkuji. Paní Adamsová, já jsem Lou Landers. Doufám, že jsem vás moc nezaskočil. Jistě, že ne. U nás je vždycky místo pro hosty. Děkuji vám. Já jen, že díku vzdání je o rodině a Lance je jediný, koho mám. Nikdy jsem se neoženil. Teplý dortík? Ne, nepotkal jsem správnou ženu. Anna, Lance mi říkal, že Rick Riker je váš soused. Kde je Rick? To je divné. Myslela jsem, že je venku. Půjdu se na něj podívat. No prosím, máte práci. Dovolte mě. Děkuji. Nahoře druhé dveře napravo. Ricku? Ricku? Promiň, že jdu pozdě. Pan Landers. Ricku? Jdeš právě včas, tak se všichni posaďte. Ne, dokud se nepomodlíme. Ježiši. Amen. Prosím, dejte se do jídla. Vypadá to tak výborně, Lucille. No, za to můžeme děkovat Rickovi. Od chvíle, kdy Albert... Rick mě podporuje díky své nové práci. Nové práci? To jsi mi neřekl. Ano, jsem něco jako váškův neoficiální fotograf. Co se ti stalo s rukou? Zrazil mě poslíček na kole. Vidím, že máte obvázané zápěstí. Ano, opařil jsem se horkou kávou. A ty máš jizvu na rtu. Zlomila se mi rourka na kox.
Vy máte škrábanec na krku. Ano, já potkal jsem v parku jednu holku. A ty máš na krku modřinu. Já potkal jsem v parku jednoho kluka. Promiň, Lenci, musíme jít. Proč? Já nasral jsem si do kalhot. Budu řídit. Dík za pomoc s úklidem. To nic. Chudinka je tak unavená. Jo, víš, jaký jsou starší lidi po jídle. Takže ty znáš Vášku? Jo, tak trochu. Dá se asi říct, že jsme si blízcí. Zeptal se někdy na mě? Jo, jednou. Co jsi mu řekl? No, řekl jsem mu to nejlepší na Jill je, že když se jí podíváš do očí a ona se podívá do tvých, tak víš, že bys udělal cokoliv. Cokoliv, abys byl lepší člověk než jsi, takže... Kdybys někdy měl to štěstí, abys byl s ní, tak bys si zasloužil každou vteřinu. Jejího půvabu a její nekonečné krásy. A její nekonečné lásky. Nepláč. Nepláču. Pálí mě oči. Riku, chci, abys věděl, že to byla ta nejkrásnější věc, jakou mi kdo kdy řekl. Vonou svíčku? Děkuju. Riku, jsem tak zmatená. A přesto vím přesně, co chci. Omlouvám se, že přicházím bez pozvání. To je v pořádku. Doufali jsme, že někdo otevře okno. Bylo tady trochu dusno. Tak, tohle je tedy Váškovo doupě. Jak jste... Ne. Nepřišel jsem s tebou bojovat. Mám v plánu zabít tisíce jiných lidí. Tahle malá návštěva ti má jen ukázat, kdo bude trpět, když mi střížíš cestu. Nikdy! Tvůj čas nadešel. Žena Lucille Adamsová z východního Empire City byla těžce poraněna. Jak byla poraněna? Těžce. A co Váška? Můžu vám říct jen jedno. Dneska nikoho nezachránil. Doktore, jak je jí? Obávám se, že se to s vaší tetou zhoršilo. Nemůže mluvit, nemůže chodit, nemá kontrolu nad vyměšováním. To je hrozné. Já vím, už jsem jí založil stránku na MySpace pod názvem Pokrk bez sračkán. Už tam má 40 přátel. Počkejte chvilku, to je teta někoho jiného. Vaše teta nemá se střevy žádný problém. Díky bohu. Protože je mrtvá. Je mi to líto, Riku, ale má to i lepší stránku. Váš strýc se dneska ráno probral. Opravdu? Ale nesmíte mu zatím říkat o vaší tetě. Prozatím je v kritickém mentálním stavu. Ta nejmenší špatná zpráva ho může poslat okamžitě zpátky do koma. Já rozumím. Pane NMC, máte tu návštěvu. Je to Lucille? Ne, pane, vaše mrtvá žena to není. Je to váš synovec Rick. Pamatujte, žádné špatné zprávy. Takže, pane, tady to máte. Tohle je můj účet. Vy jste mě operovali? Ano, pane, spletli jsme si vás s jedním čekatelem na změnu pohlaví, ale žádný strach, nevzali jsme vám penis. Uřízli jsme vám sice koule, ale když je teď vaše žena mrtvá, tak už je nebudete potřebovat. Chceme ho jen udržet v dobré náladě, bude na nohou co by tu. Shromáždili jsme se dnes zde, abychom řekli s Bohem Lucille Adamsové. S Bohem. A teď proslov. Je tragické pomyslet, že je to naposledy, co se své ženě můžu podívat do tváře. Bože, Lucille.
Jak si mi mohl vzít? Nemůžu bez ní žít! Lucil! Můj lásko! Promiňte, došlo k hroznému omylu. Tohle je vaše žena. Tohle je žena tady toho pána. Dejte mi 5 minut. To je ale co to děláš? Ještě něco, Alberte! Vy jste ale šťastný chlap. Jak, kde je Lucil? Lucil. Mám tady jeden volný kupon na kremaci. Riku, je mi tvé ztráty moc líto. Co se děje? Vím, že jsem ti něco říkal, ale teď si uvědomuju, že nikdy nebudeme spolu. Já ti nevěřím. Ty mě miluješ, Riku. Já vím, že ano. Jill, věř mi. Říkám ti, je to pro tvé dobro. Já tě nemiluju. Už nejsi v mojí 5. Jak jsi mohl? Never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. Nemůžeš mít pořád kliku. Porazil jsi mě tentokrát jen o 2 rány. Zadní 9 je to, co tě dostalo. Proboha, rozhledni se kolem. Ale co to děláš, vole? Musíš se dát zase dohromady, kámo. A proč vlastně? Podívej se na sebe. Jíš hnusný jídlo, nosíš falešné vousy. A tvůj kostým jsme venku našli v popelnici. Jo, já už nechci být dál váška. Ale říkal jsi, že hodinář chce zabít 1000 lidí. Už jsem řekl, nejsem hrdina. Teta Lucille je mrtvá, odmítnul jsem jedinou holku, co jsem miloval. A neumím ani lítat. Bože, přeju se, aby mě ta pitomá váška nikdy nekousla. Tak to ti možná tvůj otec nikdy neměl dávat tohle. Podívej na slova, která na ten prsten vyrili tví předkové. Čest, udatnost, obětování. Povinnost, odpovědnost, statečnost, spravedlnost, věrnost, bratrství, sebeúcta, nízké ceny, dostupné bydlení, kalhoty na gumu, laciné porno z internetu. Zbytek je latinsky. Riku, cesta hrdiny je nebezpečná. Můžeš padnout, nebo můžeš vzlétnout. Záleží jen na tom, abys to udal z těch nejlepších důvodů. Pomáhat ostatním, to z tebe dělá opravdového hrdinu. Možná máš pravdu. Ale i kdybych chtěl hodináře zastavit, nevěděl bych, kde začít. Přece, kde najdete 1000 lidí na jednom místě? Podívej. Nejnovější zprávy. Hlásíme se vám živě z kongresového centra v Empire City, kde jsou 1000 lidí na jednom místě, ale nikdo z nich není významnější než účastníci udílení světových cen lidstva. Budu řídit. Ta zkratka přes dětské hřiště nám ušetřila hodně času. Běžte napřed. Najdu místo na parkování. Pane, zastavte, prosím vás!
Každý rok jsou světové ceny lidstva udíleny na počest největších činů ve prospěch celého světa. Tato slavnost by měla přivést do Empire City ty největší světové osobnosti. My jsme novináři. Sakra, tamhle jde princ Charles a Nelson Mandela. Nelsone! Hej, já taky seděl, kámo! Jeden z hostů je hodinář. Ale kdo? Moc vám děkuji, že jste nás pozval, pane Landersi. Když člověka poctí celý svět, chce mít s sebou rodinu. Možná, že jednoho dne budeš částí mé rodiny i ty. Dámy a pánové, naše první cena je za medicínský objev roku. Za pionýrskou práci své společnosti v oblasti dámské hygieny udílím Lou Landersovi cenu klistýr roku. Úsměv, pane! Zvedněte ten klistýr, pane! Děkujem! Už ani krok, Landersi. Pan Riker, takže ty to víš. To si pište, že vím. Někde tam v hledišti je hodinář. Potřebuju vaší pomoc, abych zjistil, kdo to je. Ten hodinář může být kdokoliv, čestný host. Nebo nějaký technik. Možná to nic není, ale viděl jsem člověka s něčím, co vypadalo jako schránka s ceriliem. Koho? A letošní cenu za celoživotní dílo dostává jeden z největších duchů lidstva, jeho svatost Dalajlám. Nechte mě! Tento muž není ten, kdo si myslíte. Je to hodinář. Ne, já jsem člověk míru. Držovo, máš v plánu zabít všechny lidi a já to můžu dokázat. Ukaž světu, co skrýváš pod tímhle hadrem. Mě neoklameš, hodináři. Schováváš těch 5 kilo cerilia tady. Co? Mír! Mír! Do prdele, do prdele. Vy jste ten hodinář. Je mi líto, že jsi to viděla, drahoušku. Možná, že tohle ti pomůže zapomenout. Co to děláte? Vem si mě. Hodináři! Sjezd hrdinů. To jsou lidé, co se rádi oblékají jako jejich hrdinové a zločinci. Mimochodem, tvůj kostým je Uhněte mi z cesty! No dovolte, tady je fronta. Ne, zabil jste ho špatně. Takhle. Lepší. A sakra. Hodináři, tohle ti nikdy neprojde! Na to zapomeň, Váško! Jdeš moc pozdě! Utečte! Jo.
Bohem. Malá muško. Váško! Ne! Hele, necháš si to tělo, nebo... Váško, musíš hodináře zastavit. Nemůžu. Neumím lítat. Jestli je nějaké poučení, které si můžeš vzít z mého života, je to, že duch je silnější než tělo. Hrdina přichází zevnitř. To je písnička od Celine Dion. To je vkup. Přesto je to tak. Máte pravdu. Funguje to! No, promiň. Dívej se, Váško, jak tvoje město umírá. Co to děláš? Kde to jsem? Jsi se mnou. Svým milencem. Co je? Váško, pozor! Ne. Ne! Teď to teprve chápeš. Je. Potřebuji, abys mi to sundala. No. Nemáme dost času. Do hajzlu. Je po všem. Váško! Jill! Mám tě! Riku! Přece nedovolím, aby se něco stalo dívce, kterou miluju. No, pořád padáme. Sakra. Kdybych jen uměl lítat. Možná jsem se neměl stát hrdinou. Možná jsem měl dělat normální práci, třeba účetní, učitel tělocviku. Tohle je fakt vysoký barák. Riku, je mi jedno, co teď bude dál. Jestli zemřu, zemřu šťastná v tvém náručí. Jsi můj hrdina, Riku Rikere, a já tě miluju. Jo! Oh, díky bohu, zbývá už jenom 50 pater. Drž se! Děkuji ti, Váško. Díky tobě je naše město konečně v bezpečí. Moje slova, doktore Hawkingu. Všichni jsme se dočkali šťastného konce. Pojďme někam na večeři, já to platím. Kdo jsem? Jsem Rick Riker. Jsem Váška. A dokud tu bude zločin a nespravedlnost, tak budu stále super. Já jsem hodinář! V českém znění Petr Burjan, Tomáš Juříčka, Jana Páleničková, Vladimír Brabec, Zbyšek Pantůček, Bohuslav Kalva, Miroslav Sajc, Radka Malá, Radek Hope, Bedřich Šetena, Marek Libert, Pavla Rychlá, Stanislav Lehký, Marek Mahdal a další. Překlad Martin Bust, zvuk Jiří Kec, produkce Leoš Lanči. Dialogy a režie Miriam Chytilová. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petránska.